Pane Horňáku, je to dnes vítězství pro Josefa Šurala? Tak samozřejmě je to i pro Pepu samozřejmě velké vítězství a my jsme věděli, že nám tam nahoře bude určitě držet palce, že se nás bude dívat a trošku si myslím, že jsme byli nervózní z toho první poločas, hlavně těch prvních pár minut, ale nakonec to kluci zvládli a myslím si, že z nás bude mít Pepa tentokrát radost. Jak jste tým připravoval v týdnu, protože pro hráče to muselo být hodně náročné? Bylo to velmi těžké, jo. Tam jsme se to dozvěděli vlastně z kraje týdne a kluci byli zdrcení. Šli jsme si na jeho počest chvilku sednout všichni společně s celým realizačním týmem a bylo to hodně smutné, hodně emotivní, ale myslím si, že se kluci z toho postupně dostávali a dneska až na ten začátek toho utkání a potom po tom druhém gólu, kdy jsme vypadli trošku z role, tak musíme být spokojení. S čím nejvíc budete spokojení? Za co budete své svěřence chválit? No tak my jsme chtěli být stejně aktivní jako minulý týden v Opavě, ale bohužel se nám ten začátek nějakým způsobem nevyvedl. Jo? Chtěli jsme hrát hodně po stranách, být aktivní, hodně střílet, jít do zakončení a to se nám nějakým způsobem nedařilo. Spíš naopak jsme to tahali středem hřiště a tam jsme se nějak nemohli prosadit, až potom gólu už to bylo zase lepší. Po vašem návratu nebo po vašem příchodu na lavici Sparty 6 bodů, skóre 6-0. Ideální vstup do tohoto angažma? Jo, tak samozřejmě nepřeceňuju to. Nám se to vydařilo gólově. Myslím si, že v Opavě jsme hráli lepší utkání než teď, ale teď si myslím, že to pro ty kluky bylo z psychického hlediska o moc těžší než to venkovní utkání. Takže jsem rád, že jsme udělali 6 bodů, ale náš cíl pořád zůstává stejný, být na třetím místě a zatím si chceme jít. Díky za hodnocení.